tady to vidíte, jak je to nové teraso, tak tady končila ta jako břehová ta obytná část, že tady byly ještě 3 gradátoře, vidíte, že to je to obložení. To jsou 3 gradátoře chemie, mají tady praktika. A tady je jako nejvyšší, to bylo 4. patro, že? To bylo 4. patro. To byly jen tyto 3 místnosti. A zatím bylo zavřený a zatím byla půda na obě strany. Takže ta vestavba je právě do té půdy, to schodiště potom už je nové. To teraso jsme jako rafinovaně prodloužili, to jsme udělali ve stejném stylu. A tam je ta doktorantská část, taky to uvidíte. Tady je zajímavé ty světlovody, co říct, jo? No, či toto opravdu to není světlo, to je světlovod, to není žádné nasvícení, že to je opravdu, všimněte si, jak je to dokonalý, stačí takovéto 2 světlovody a máte 3 jsou na celou chodbičku, že? Osvětlí. Myslím, že se jmenuje Kadásek, tady vždycky bývá. Podívejte se, já mám pravdu, on tady je. Pane kolego, můžeme? Místo si padají dokonce, když už se tady i pracuje. No, to nevadí. Je tady doktorant, můžou tady být 2 doktorandi. Všechny ty místnosti jsou v podstatě v podobném stylu a tam vidíte vzadu to topení, respektive to chlazení. Ale to je jediný člověk, o kterém mám jistotu, když sem přijdu, tak tady sem se dostanu. Ten tady je, znamená to, že je asi dobrý student, jo, to je jako jasný. Když se můžete podívat na výlet, to je výlet pro bohy, jo, a charáska samozřejmě. To jste ještě neviděl. Neříkejte, že už jo. Když jsou vedra, tak je to dobrý, v zimě to hřeje. Takže vidíte, že jsme tady nechali tak nějak trošičku znát to trámový, že jenom to, jak to bylo. Takže aspoň v náznacích je to tady zanecháno a vidíte, že jsme v půdě. Dole jsou ty nosné, ty trámy, nevím, jak se jim říká, to je pozednice, na to je to kolmito, nevím, jak se tady nazývá ten trám. A ten je dost vysoký, takže my jsme museli postavit tu chodbičku nad ty trámy a tím pádem, a mezi ty trámy vždycky je posazená ta místnost. Takže ona je vnořena, jednotrámový, jo, druhé trámový, to je vidět, jak to je vysoký, jo. A do toho je posazena vždycky ta místnost. A tudíž muselo být vždycky takové schodiště dolů. Tady máme ten naproti, že jo, naprosto stejně, všechno sprcha, všechno je to stejný, topení, klíčky, pohled stejný, vidíte rek a zase kuchyňka, jo. No. Tam je stará půda. Tam je ta stará, no už by to bylo možná zajímavé, kdybyste ho já si to myslím, jo. Čili do tohoto, co tady vidíte, jsme vložili celé to podkroví, že? Tak to bylo, tak to vypadaly ty, no. Čili takto, jo. Čili do toho jsme šli. Tak, dobrý. To je moc pěkný, tam ten záběr toho byl. No tady vidíte samozřejmě. No a tady jsme udělali 5. patro dokonce, jo? Čili tady jdeme do 5. patra, kde jsou jenom 3 studentské jako kanceláře, bych řekl, že jo? Je tady někdo? Našel se, ano, mají štěstí, podívejte se na ně, jak vypadají, jo? Takže nějací pracující doktorandi tady jsou. To je ideální situace. Z budovy naproti se neozývají žádný zvuk, což je... No, jo, nejde, ano, že nejde ten hluk z těch toto, jo? Pod námi vidíte ten nový sál konzervatoře, jo? Ten je dole, tam. Tak se na to podívejte, tady je taková ta chlouba,
Takže ty doktorandi tady mají takový, jak řekl, seminární prostor, že si můžou sednout. Tady se řešil takový ústřední problém. Vzhledem k tomu, že toto trámovi už nešlo, tady to vidíte, podívejte se, tady to je odřezaný, že jo. Či tady byl ještě trám, takže statik dovolil něco odřezat a něco se muselo zachovat, něco se tady muselo zasedat nově a přizvednout. Ale tím pádem samozřejmě to nemohla být plnohodnotná místnost, že tak se zvažovalo, jestli má smysl sem jít. No a já jsem si říkal, že nakonec 3 sloupy, že jo, proč, tak jsou 3 sloupy, nevadí a ten prostor za to stojí. Díky tomu vznikla místnost, kde se dá sedět, že jo, takže mají tady i takovou malinkou učebničku, kde viděli, že se tady třídí.